zaplatí smrtí srdce tvé. Tak ty nebudeš zase činit, teď přestane být za skutky zlé. Teď zbavím svět té hrozné viny. Konečně připravil jsem a nezdám strachu. Dále již nebudeš můj muž. Snad Bůh promije mi, krutý vrahu. Mé hrdlo teď probodne můj nůž. A čeho si žádáš, paní má? Proč probouzíš mě nyní? Proč výkusí má ruka tvá, ty a vražetkyní?